Čauky, já vás vítám na Kasinový holce. Dneska si spolu zahráme Starlight Princess slot. Poslední dobou jsem se docela věnovala automatům, tak pojď teda minihrám, tak pojďme spolu teda na slot. Já tam dám teda automatickou hru. Jsem takový čudlík, takže minule jsem nechala posledního videa za Facebook, takže mě vůbec nebylo slyšet, takže musím natočit znova. Tak doufám, že mi to teďka vyjde jako na poprvý, no nevadím. Tam jsem se hnedka dostala do bonusového kola, asi v 10. hře, no tak uvidíme, kde se nám to povede teďka. Každopádně, kdo máte rádi Gates of Olympus, Forge of Olympus, co jsem hrála poslední dobou, tak budete mít rádi tady ten slot. Tady si asi trošku spíš počkáte. Je to víc volatilní automat, takže takzvaně nedává tak často, ale když už dá, tak to stojí za to. Takže uvidíme. Přijde mi, že Bůžek víc střílí blesky a Forge víc klepe kladivem. Tady Víla čaruje s hůlkou. Tak uvidíme, kolik nám vyčaruje. Teďka by nám tam mohla něco, co poslat nepošle, protože je to mrcha. Jinak tady ten slot už si můžete zahrát ve všech světových kasinech, který nabízí Pragmatic Play. U mě teda to můžete hrát MyStake, jako to hraju dneska. A nebo třeba v Betify a v Casino Zero. Takže můžete si vybrat, je to úplně na vás. Uvidíme, co nám to teda dneska přinese, jinak MyStake nabíží štědrý bonus pro hráče, který hrajou výherní automaty. První vklad teda máte 150% bonus a na druhý vklad 100% bonus. Ono ještě teda záleží, kolik si samozřejmě vložíte, protože tuším, že do 200 euro je to 150% a na 200 euro 100% na první vklad a na druhý vklad je to prostě 100% na všechny částky až do 1000 euro. Tak hele, jsme v bonusový hře, jsem nám to přičarovala a jdeme teda na to. Uvidíme, co nám to přinese. Tak čaruj, holka, čaruj. No, teď si takhle vem. Tak pojď, něco nám tam střel, co? Že bonusový kolo vyloženě neznamená, že vás třeba nějak obohatí. Proto mi třeba přijde škoda platit si ty bonusový kola, protože někdy vyhráte leda velký kulový. Hele, čtyřikrát, no nic. Takže možná tady taky vyhráme velký kulový. Hele, dvakrát, super, hele, tak tady něco málo asi budeme mít. Ono se nám to potom ukládá tady. Vždycky, když něco je. Takže se nám to vlastně tady násobí a pak jako v těch dalších a dalších kolech můžeme vyhrát docela zajímavý výhry. Takže teďka vlastně to budeme mít pětkrát. A ještě tam něco, pašli tam ještě něco. Hele, ještě jedno dvakrát. Tak, krát sedm, takže parádička, tyjo. Takže teďka, kdyby jsme ještě něco měli s násobitelem, teďka, kdyby nám tam něco přičarovala, tak to ještě máme plus krát sedm, ale moc se jí asi nechce. Hele, dvakrát, A tak nevadí, hele, vyhráli jsme skoro 60 euro, což je paráda, jo, tak pokračujem, dohraju to samozřejmě. Třeba ještě by mi nějaký štěstíčko, uvidíme. Jinak, co se teda týká těch bonusů, tak rozhodně čtěte podmínky, protože třeba můžete vsadit maximálně 10 euro a ne víc. Máte tam nějaký váger, než teda tu výhru můžete vybrat. Většina to bývá 30 až 35, MyStake má tuším 30. Takže abyste se mi zase nestekali, že jste prostě něco vyhráli a nemůžete si to vybrat, že jsou to podvodníci, nejsou ve všech kasinech. Ale máme tady další bonusovou hru, to snad není možný. Tak, teďka by se teda mohli mít větší štěstí. Co? Tak holka, čaruj, čaruj, čaruj. Něco nám tam vyčaruj. Vždycky čaruje, když tam nic není, že jo? A čtyřikrát. A tady to teda se nám znásobí. Pěkný. Tak už jsme na 24 euro. Dvakrát skater, kdyby nám tam spadl ještě jeden, tak vyhrajeme další bonusový kola. Tak teďka by nám tam mohlo něco to poslat. Hele, pojď. Děvče. A teď nám něco pošle, ne? Určitě bude k něčemu, úplně k něčemu. Hele, desetkrát, hele, tady máme desítku. Takže krásný. Teďka už tady máme 16, tak teďka jakmile něco čapneme, tak už je to krát, teď to bude krát 18. Tak, ty vogo, pěkný.
Tak pojď, i kdyby tam dala dvojku, tak by se to vyplatilo už. Tak, kolik ještě máme těch bonusových kol? Hele, tady teďka cokoliv. Tak ještě poslední, hele. Máme tady další bonusový kol. Tak se hráli plus 5 dalších, tak uvidíme, no. Jestli nám to bude k něčemu. Hele, čtyřka. Teďka by nám tam musela něco poslat. Tak pošli něco, děvče. Pošli. Hele, něco tam poslala. Dvojku, pěkný. No to hoď. Hele, 20. No to si jáš prdel. No tak. To je fakt peklo. Ještě jedem. Ještě nekončíme. Haha. 49krát, no ty vogo. Takže my jsme vyhráli 584 euro v bonusový hře. Tak o tom se mi teda ani nesnělo tady o tom. No, tak nevím, byla jsem k tomu taková skeptická, tady k tomu, ale nakonec mě teda to hrozně překvapilo. No, nemám teda slov. Jakože vždycky jsem teda na slotech vyhrávala spíš třeba jenom 70 euro nebo tak a dneska skoro 600. Že bych teda konečně měla teda štěstí a nevím, ještě máme 47 teda otočení, tak třeba nám tam ještě padne jedno bonusový kolo, ale to už bych asi chtěla moc, Jinak přemýšlím teda, že bych začala jako streamovat asi na Twitchi. Jo, hele, funk, teďka by nám tam mohla něco poslat, holka. Jo, hele, 11, pojď, aspoň dvojku. Tak, zase tříky, co? Ještě to zvládne určitě jednou. No, včera jsem fakt měla smůlu, jo, jako, no, tak dneska se mi to teda vrátilo všechno. Hele, tyjo, perepecka, hele, pětka, no to si děláš srandu. Hej, dneska to lítá jak svin, tyjo. No. Šmanko, ty babičku, čaruj. Hele, třikrát, dvakrát. Hele. 6x6x6. To ještě to ještě nekončíme, jako ještě nekončíme. Fuck. To tak tady lítají částky teda mládeži dneska. Tady lítají fuck částky. I v rámci hry teda. Hraju jenom se 2 eurama. Posledních teda 15 kol. No. Tak princezna prostě neskarává. Hele, teď by nám tam ještě spadly 2 sketry, ne? To už bych se zbláznila. No, to už asi ne, no, ale nevadí. No tak jo, to je teda Starlight Princess. Dneska nám teda nasolila brutální výhru. Díky moc a určitě si taky zahrajte, přidejte si mě na Telegram, až vás bude 500, tak já budu rozdávat 10-eurový ty částky na Skrillu, takzvaný giveaway, musí nás teda být 500 a pak to roztočíme. Tak jo, hele, tak se mějte a přeju taky hodně štěstí.